Krásný den. Přemýšlíte, jak do svého učení vnést trošku systém? A moje jméno je Klára Pirklová, já učím angličtinu a aktuálně se sama učím hebrejštinu. A v tomhletom videu bych vám ráda představila takovou jednoduchou metodu, která se zdá být velmi účinná pro studium cizích jazyků. Můžete ji použít u sebe, nebo pokud učíte cizí jazyk, tak u svých studentů. A ta metoda se nazývá Gold List a přestože to zní velmi vznešeně, tak je to vlastně úplně obyčejné zaznamenávání nějakých větných celků do sešitu. A možná si pamatujete, pokud jste se cizí jazyk učili na základní škole, tak paní učitelka vám řekla, ať si vezmete sešit, přeložíte si ho na třikrát. Na jedné straně máte anglické slovíčko, potom výslovnost a vlastně v tom posledním sloupečku překlad. A možná si pamatujete i na chvíle, kdy jste nad takovým sešitem trávili skutečně hodně času, až vám to bylo otravné. A zapamatovali jste si třeba nějaká slovíčka, a potom jste ale nebyli schopni ze sebe vymáčknout větu. A tenhle ten seznam je trošku sofistikovanější, nebo tohle vedení vlastně slovíček je trošku sofistikovanější. A pracuje s poznatky psychologie a zejména pracuje velmi pěkně s dlouhodobou pamětí. A tohle je můj sešit, který používám pro samostudium hebrejštiny. A vidíte, že vypadá hodně podobně jako ten sešit, který jste měli ve škole. Nicméně, co je tam nové, tak je to, že tady máte datum 27.5. A dokonce tady máte i číslování těch slovíček. A proč tomu tak je, vysvětlím záhy. A ještě ukážu takhle tu druhou stranu. Vidíte, že tady je jiné datum, nebo dokonce dvě jiná data. Ten seznam za prvé nepracuje pouze se slovíčky, nicméně s celými větními celky. Gold List pochází z prostředí polyglotů, což jsou lidé, kteří mluví pěti a více jazyky a skutečně jimi mluví. Do České republiky ho přivezla a tady ho moc krásně propaguje Lídia Machová, která je jazyková mentorka a sama mluví mnohem více než pěti jazyky. A sama se vlastně tímhletím způsobem i učí. A jak vidíte, tak tady vlastně hnedka úplně první věta, která se objevuje v tom Gold Listu, úplně první slovíčka, nejsou jednotlivá slovíčka, ale jsou to skutečně věty. A ten Gold List nechce pracovat s nějakými součástkami nějakého pucle, ale skutečně s takovými výrazy, které můžete i hned použít v nějakém small talku, nebo které prostě vám, které potřebujete, aby vám naskočily, když se skutečně dostanete do situace s nějakým cizincem, nebo do situace, kdy to potřebujete. Proč jsou tam ta čísla? Ty datumy a ta čísla jsou tam poměrně důležitá právě z hlediska práce s dlouhodobou pamětí. A tady vidíte, že já jsem si ten první záznam těch prvních 20 výrazů udělala 27.5. A potom jsem se k němu vrátila, doufám, že to bude vidět, 7.6. A možná to nevidíte úplně ostře, ale vidíte, že už jsem si tady neudělala tolik záznamů. Je totiž velice zajímavé, vy, pokud si tenhle ten seznam děláte v pohodě, to znamená, nespěcháte přitom na vlak, nebo nepijete své desáté pivo, nebo něco, ale prostě fakt to děláte v pohodě, třeba z nějaké učebnice obyčejné, prostě ze které se normálně učíte, nebo kterou máte ve škole, nebo ze které učíte ve škole.
Tak prostě si zapamatujete takové 2/3. Vidíte, že já jsem si zapamatovala tolik, že mě stačilo napsat si jenom ta 3 slovíčka. A pak taky vidíte, že jsem se k tomu seznamu opět vrátila 5.7., což je dnes. A vlastně jsem si vypsala tady z toho seznamu a tady z toho zároveň už jenom 2 slovíčka. A to, že jsem se k tomu seznamu vracela v nějakých pravidelných intervalech, rozhodně ne v naprosto dokonale pravidelných, ale tím, že byly určitým způsobem pravidelné, tak mi toho spousta zůstalo v hlavě. A i když jsem v hebrejštině začátečník, tak vím, že tyhle ty věci už si dokážu zapamatovat. Nebo že je dokážu vlastně použít. A vy můžete udělat to, že se, abyste si ověřili, jestli si to pamatujete nebo ne, že se vyzkoušíte, takže zakryjete jednu tu část nebo druhou. Já ráda zakrývám tu cizojazyčnou a snažím se vybavit si vlastně na základě toho překladu ty cizojazyčné výrazy. A vidíte, že každý ten den pokračuje obdobně. Já nejsem úplně systematik prostě na 100%, proto některé dny prostě nemám, jo, některé vynechám, třeba i 3. A někdy si napíšu jenom pár slovíček, někdy 20. Nicméně důležité tam je prostě to odhodlání k tomu vlastně pracovat na tom jazyce nějakým způsobem dlouhodobě, nějak se k němu vracet. A nějak se vlastně snažit si získat ty návyky, ty struktury jazykové, které se v tom jazyce objevují. A pokud máte tuhletu motivaci, pokud chcete skutečně vést třeba nějaký small talk s nějakým cizincem, nebo se domluvit, nebo někdy někoho prostě oslovit, ocenit, tak tohleto je metoda, která vám v tom velice pomůže. Tím, že vy si tam píšete celé fráze jako promiňte, můžete mi říct, kolik je hodin, nebo promiňte, chci vám jenom říct, že to bylo moc hezký, nebo prostě nějaký takovýhle fráze a vracíte se k ním pravidelně, tak prostě vám v té hlavě zůstanou a vyskočí ve správnou chvíli. Já vám ukážu, kam jsem se v té hebrejštině dostala za necelé 2 měsíce. A v tuhletu chvíli už nepíšu naší abecedou, ale píšu hebrejskou abecedou. Tady si případně doplním nějaký vlastně výslovnost, pokud to potřebuju, 5.7. dneska. A vím, že nemusím mít strach o to, že bych tohleto si nezapamatovala, protože se k tomu ještě několikrát vrátím. Takže pokud jsem vás povzbudila s metodou Codelistu a se svou zkušeností, jsem moc ráda a budu ráda, když mi dáte vědět, jak to dopadlo. Mějte se krásně. Ahoj.